Vážení přátelé, vítejte opět na kanálu Plesk. Od mikrofonu vás zdraví Vladimír Franta. The Press United je internetové digitální médium, které sídlí v Novém Delhi v Indii. 27. ledna 2023 tento zdroj uvádí. Zatímco k odpovědnosti za výbuchy na Nord Streamu se nikdo nepřihlásil, americký ministr zahraničí Antony Blinken označil incident za obrovskou příležitost, která by zemím EU umožnila snížit závislost na ruské energii. Během čtvrtečního slyšení v Senátu, tedy 26.1.2023, se Viktorie Nulandové zeptal senátor Ted Cruz, zda legislativa zaměřená na sankce proti plynovodu Nord Stream 2 mohla bývala konflikt, který probíhá tedy od nás na východ, zastavit, kdyby se uplatnila dříve, než tento konflikt započal. Viktorie Nulandová říká podle tedy Press United: stejně jako vy jsem a myslím, že i administrativa velmi potěšená, že Nord Stream 2 je nyní, jak s oblibou říkáte, kusem kovu na dně moře. Tvrdí tedy Nulandová. Poznamenala, že před konfliktem se účastnila jednání s Ruskem ve snaze zabránit této válce. Uvádí tedy Press United. No a já za Plesk dodávám, schválně jsem se podíval na transkript briefingu z 27. ledna 2022 na webovce amerického ministerstva zahraničních věcí. Je tedy fakt, že se tam o Nord Stream 2 mluví jako o hroudě železa na dně moře, čili už tenkrát 27.1.2022 před rokem. Paní Nulandová tehdy upozorňovala, že roura nemá certifikaci, proto tenkrát ta hrouda železa. No a novinář Matthew Lee se jí pokusil nicméně upozornit, že tento plynovod začíná v RF a končí v Německu. Dalšího komentáře se zdržím. Co vy si myslíte, vážení a milí posluchači?